jakousi loutkou v rukou prostě šéfu nadnárodních korporací. Tak já si myslím, že může zavíst něco novýho, ne? Konečně povolili, že vlastně tu svoji diskriminaci vůči černým. Jedna moje obava je, aby on nepřišel brzo o život, protože se najdou takový, kterým to prostě nesedí. Barack Obama se 4. listopadu roku 2008 stal historicky prvním afroamerickým prezidentem Spojených států. Mohutná vlna rasistických reakcí na sebe nenechala dlouho čekat. Zvýšený počet útoků na občany tmavé pleti, sázky o termín atentátu na černého prezidenta nebo hořící kříže na zahradách Obamových příznivců. Právě hořící kříže jsou typickým znakem Ku Klux Klanu. Jedno z nejbrutálnějších rasistických a xenofobních hnutí vzniklo jako reakce na zrušení otroctví po válce severu proti jihu. Ve 30. letech 20. století mělo dokonce kolem 5 milionů členů. V současnosti je jich ve Spojených státech kolem 10 000, ale zájem o členství v Ku Klux Klanu znovu roste. Může za to právě Obamovo prezidentství. Rakouský žurnalista Klaus Emmerich dokonce na Obamovu adresu prohlásil, že černoši ještě v politicko-civilizačním vývoji nepostoupili dopředu. Nejsou k tomu prý geneticky uspůsobení. Vědecké výzkumy to ale vyvrací. Vědci zkoumali obyvatele Brazílie, která je pestrou mozaikou Evropanů, Afričanů a Indiánů. Ti, co se označovali za bělochy, měli v průměru 28% genů indiánského a 58% genů afrického původu. Naopak ti, kteří na první pohled vypadali jako černoši, měli polovinu genů původu neafrického. Z toho vědci jasně vydedukovali, že rasa člověka se neodráží v jeho genech. Podíváme-li se do historie, taková fakta by otce holokaustu jen stěží přesvědčila. Hitler chytře využil období ekonomické krize a následné materiální nestability, psychické lability a frustrace nezaměstnaných a dokázal tak zmanipulovat masy k absolutní rasové nesnášenlivosti. Hrozí něco podobného i dnes, kdy po druhé v historii zasáhla ekonomická krize většinu světa jako blesk z čistého nebe. Nezaměstnanost u nás brzy dosáhne téměř 10% a na jedno pracovní místo připadá 6 uchazečů. Celospolečenské frustrace tak není bohužel žádné sci-fi. A paralelně s tím bují projevy ultrapravicového extremismu, které se nenápadně propojují s legitimní politickou sférou. Bojujme slovem a budeme třeba i zbraní za naše právo na svobodný národní stát a spravedlnost. Já osobně jsem rasismus nezažil, ale někteří mý kamarádi ano. Kvůli tomu, co jsem slyšel, si dávám větší pozor. A co vy? Myslíte, že je třeba začít se bát vyhrocené situace, nebo prostě někdo dělá z komára velblouda?